prvním silovém trojboju dorostu a juniorů s mezinárodním účastí. Vítám tady činovníky neboli rozhodčí dnešní soutěže. Hlavním rozhodčím soutěže je mezinárodní rozhodčí první třídy Josef Šlejda. Postranní rozhodčí je domácí rozhodčí první třídy národů Josef Kocek. A další postranní rozhodčí je Stanislav Krček, mezinárodní rozhodčí druhé třídy. Delegátem soutěže je pan Ivan Karpíšek, je to mezinárodní rozhodčí první třídy. Děkujeme. A protože zde máme i slovenské závodníky, tak se teď poslechneme nejdříve slovenskou a potom českou hymnu a potom bude soutěž zahájena. Takže prosím, povstaňme. Prosím nakladače, aby se připravili a zároveň svoje pozornosti.